Zdravím všechny u 200 sekund z historie. Dnes to bude s top 5 zajímavých osobností holokaustu. Mé jméno je Ondřej a provedu vás příběhy doktorů, obchodníků, spisovatelů a také lidí, kterým se podařilo uprchnout. Jedním z nich byl Rudolf Vrba, narozen 1924 v slovenských Topolčanech. Jakožto Žid byl odmala odsuzován, proto se už v 17 pokusil utéct do Anglie. To se ale gestapu nelíbilo a skončil až v Osvětimi. Odtud jako jeden z mála utekl spolu se svým přítelem a následně podali zprávu o dění z koncentračního tábora. Jeho zásluhami bylo zachráněno více než 200 000 životů. Jako další je tady spisovatel Josef Čapek, narozen 1887 jako jeden z dvou bratří Čapků, známý pro svá díla jako Povídání o pejskovi a kočičce a Devatero pohádek. Odmítl jít do exilu a následkem je zatčení gestapem a přesun do koncentračního tábora. Jeho manželka s podporou u Háchy usilovala o propuštění, jenže marně. Koncentrační tábor se mu stal osudným. Dalším spisovatelem je také Arnošt Lustig, narodil se 1926, v dospělosti si prošel hned několika koncentračními tábory, nakonec utekl a skrýval se v Praze, do konce války. Po válce se stal proslulým spisovatelem a novinářem. Jeho příběhy dodnes považujeme za důležité svědectví o hrůzách z holokaustu. Dále se také podíváme na známého lékaře Viktora Kapézia. Narozen 1907, působil v koncentračním táboře v Osvětimi jako hlavní vedoucí lékárny. Podílel se na selekcích vězňů, dopomohl k smrti tisíce lidí, včetně své rodiny. Podle mnohých svědectví prováděl až nehumánní experimenty spolu s Mengelem, například pokusy s dvojčaty. Také pozůstatky mrtvol využíval jako přivídělek, neštítil se odcizit cennosti či peníze, včetně zlatých zubů. Za vraždu více než 1000 lidí byl odsouzen pouze k 9 letem vězení. Jeho příběh zpracovala Patricie Posnerová v knize Lékárník s Osvětimi. Poslední na listu je Oskar Schindler. Narodil se v roce 1908 v českém městečku Svitavy. Z jeho činností v politice se dostal až na pozici v německé rozvědce. Během okupace Polska získal krakovskou továrnu, kde už v té době pomáhal nemalému množství Židů. Kvůli toho musel uplácet bezpečnostní orgány, za což byl dvakrát málem odsouzen. Jeho nejvýznamnějším činem je Schindlerův seznam, který se skládal ze jmen nejméně 1000 Židů, které vysvobodil z koncentračního tábora a přesunul k sobě do továrny v Brněnci. Po skončení války musel několikrát emigrovat a svůj život dožil v chudobě. Tohle byly jedny z nejzajímavějších příběhů spojených s osobnostmi v holokaustu. Loučím se s vámi a příště zase u dalších 200 sekund z historie.